Hello. Takže čau. A rovnou dobrý den. Jo. Přel? Čau. Debila jsem nesmrtelný. Víš, s čím teďka pojedeme? S tím debilem. No pojď sem. Tak zapneš už to. Však se to Hej, už zapneš už to video. Však jsem to už dávno zapl, ty debil. A teď jsme ani nepozdravili, takže to je úplně piču. Však jsme pozdravili. Že jo, lidi? Ne, kámo, si na tuto seru. Ty kokot. Tak ale počkej, mora. Nice, konečně.